dokázat to obecně pro všechny rostoucí funkce, ne? To jsou odmocní, no myslím, že ne. Ne, jako na odmocní, ale jakákoliv rostoucí funkce. A co s ním? Dělali za pošlovnosti? Že limita funkce je stejná jako funkce limity. Ale nevím, jestli to... Co, teď moc slov, jak co je to funkce limity? A dělali jsme poslou prostě do teď, já nevím, jestli to funkce. Pořád dělali jinde a pořád nevím, co funkce limity. Jakože když mám... Tak se žijeme dvou alternativní vesmíry na jednom. Když na jiný pátky ještě, nebo co? Já už si vím, co chceš říct. Že je flip a... Jasně. To jsme určitě nedělali a už to platí. Je to cool. A to cool a dělat nechci. Ale zkoušeli jsme to tady určitě, zkoušeli jiný. Já mám vlastně, že něco takového bylo právě zkoušené. To já jsem neviděl tohle. A ty nevidíš půlku z toho, protože píšeš e-maily. Nebo e-mail, ty byl Discord. Nebo spíš, nebo děláš. No to jo. A co tam mělo být to A? Nějaká funkční hodnota asi. Nějaká poslouchnost. Třeba, že limita E na 2X je to samý, co E na 2 limita z X. Ano. Čili nekonečno. Vyně. No to se tě hodíš, že máš E na 1 na X, máš limitu z toho celého, tak ti hodíš. Tohle platí proč? Protože se to posloužení funkce nebo jako... Myslím, že s tím to nějak zkusí, no. Ale... Máš to vyfocený? Smačeš. Že to je nějaký americký. To drž dokazovat? Ne. Akorát to vypočítá v palcích, ale chcete vědět. Já chci vidět přesný zápis. No, on ho napsal už. No ne, tam nebylo limita čeho k čemu, že jo? Že limita F A, de A de kam. Třeba k C. Rovná se F limita A. Který je C? A jde k C. No, jo. Samozřejmě musíte mít ten definiční obor, že někdy tak dál. No, jasný. Takový ty nudný věci prostě. Každý ho trobujou. Všichni to si zakázalo. A je prostě... Číslo nebo funkce? No může být funkce, číslo. Jako pro číslo je to... Třeba platí tohle, že jsem říkal. Limita je funkce, třeba dvouletý zvuk. No. 2x je to samý, co e na 2, je limita x k 0, x. Ty se zjednoduší život, když to si dokázat. No tak tohle to v podstatě říká, že limita funkce je rovna funkční hodnotě v tom bodě, že? K tomu patří ale omezení, že ta funkce tam musí být spojitá. No jasně. Ale když hodně těch definičních bodech a těch píček, to je konec zajímavé. Takže to z toho... Jo, to, takže pak, když je to číslo, tak je to prostě rovná E na 2x 0, že jo? Tam je to jasný. Ano. Tam se to nemusí řešit. A u funkcí to začne dále nějaký trochu smysl, to jo. Tak až máme nějaké otázky k tomu, třeba bych měl konečně to nový ke grupám, že dělám pro to samý. Ty vole, tak co to je, to makej, ne? Žbu. Co chceš? Hadr asi ne. Hadr, ne. Musí hadr, nebo chceš hadr. Jako nemám tomu skoro nic, jo, tak třeba bych už měl příklad, no, je to už... Konečně co mýho ke grupám, nemám tomu skoro nic. Ale něco jo. Minimálně by to, že k tomu nemáš nic, chápu. Sakra, no, teď se udát, já jsem se mi zase... Tak na to pověz na závěr referátu, za prvé. Tak to něco za podgrupy, což je celkem jednoduchá záležitost. Podgrupa je grupa. Ano, výborně. Když máme nějakou grupu s nějakou operací, tak podgrupa z toho je, že se vybrá nějakou množinu, která je pod množinou té grupy. A operace, která je pod operací. Malé plus. malinký kolečko, nebo čtvrtka z nich. To je celkem triviální, že když mám třeba celý čísla, se sčítáním, tak podgrupa toho je všechny svůj čísla, že jo?
No, protože pořád to bude. Yes. Aha. Mám tam všechny věci jako inverzi, že jo? Jo. No a nevypadnu z těch sudých čísel, že jo? Kdybych se jako podgrupu chtěl vzít množinu 1, 2, 3, tak to není podgrupa. No. Čím jsou sudý čísel? Lichý by se byl vajzlo, no. No, jasně. Jo, všichni fakt. Nebylo. To je veliký, už se čtyři. No jasně, vidí, já jsem si rovnou představil, že tam všechno ostatní tam nenapsal. Kruvodu. Není tam čtyřka, že jo, třeba. No, ne jenom lichý, že jo. Není tam čtyřka, pět, čtyřka. Čtyřka bývá v lichých málo kdy. No jasně, ale jakože... Nebo jak jsem teď nechápu? Pokud je čtyřka... Jo takhle, že tam mu jenom lichý, že tam fakt... Jo takhle, já myslím, že týhle množině jsem seděl v množině lichých. Jo? Jsi říkal všechny sudy, jo, já jsem říkal, že všechny lichy, kdyby to nešlo. Přesně tak. Tak, že tam teď je 22, 23. Ukazujem příklad, tady není pod grupou. Jo, a z toho, jak je to napsaný, to vypadá, že je pod grupou. Koukni se na záznam na komentář. Proto k tomu mluvím. Proto má jaký víno, takže... To jsou ty zvuky. Lepší. Vždycky škrtá se zleva doprava nahoru, ne? Zavíjel tam. Na tom případě tam nevím zapáčit. No, nádhera. A tak to škrtně a třikrát, ať tam vypadá jako konkurence. Pak nás zajímají nějaký generátory grupy, který se značí, protože to bývá interval, to použijeme tady. Aha, aby to bylo, dával jsem to. To symbolujeme. Ještě to Dirakovo tohle, ty. Jo, braket. Pantavce braket, no. A to znamená, že chci takovej groupoid. Tak přesně to jsem nemyslel. Záleží to na tohle grupu, tak to je třeba pořád se sčítáním. Uh-huh. A chci v určitým slova smyslu nejmenší groupoid, který obsahuje, nebo podgrupu, teda ve trojku. Uh-huh. Jak jsou všechny konečně velký, tak jsou stejně velký, čo? Takže jakoby typicky, nebo v hlavě si člověk představí, že najde všechny ty podgrupy, které obsahují trojku, dá všech jejich průnik. Ale tak to konstruovat nebudu. ale vím, že tam musí patřit trojka. To je moje první pravidlo. No, to mi říká, co tam musí být za prvek. Mm-hmm. Ale to by nebyla grupa. Protože 3 plus 3 je 6. Tak musím dělat přes 6. Jasně. To pořád není grupa, protože tam mám nový dva prvky. 3 plus 6 je 9. A 6 plus 6 je 12. Aha. A takhle zjistím, že tohle generátor podgrupy, která obsahuje samý násobky trojky. Jo, a pak potřebuju tam neutrální prvek, že jo? Což je nula, protože to je to kase zemitra. A potom je to generátor té grupy. Tak a pokud... Tam nezapomenout na záporný, ne? Protože... Tak to může být. Jo, a že tam v tom zápisu, že to jako není evidentní. Nice! Tak, nerušek is satisfied. Pokud ten prvek, který se občas píše ještě pro jistotu do jakože ten množina, mi generuje celou tu grupu, pokud tam takový existuje, což je tam třeba jednička, protože stačí mi jednička. Kakrát jedna. Tím neudělám ale základní číslo. Když uděláš z, tak to uděláš hledko, ne? Číslo, ne? Kakrát z, kde K bude z. Na první čísla potřebuješ, aby to byla inverze. No jasně, ale teď mi došlo... Jak se tady dostanu z téhle grupy do minus trojky, když mám z? Jo, já mám všechny... Hledáš inverzi, takže tam musí být. Jasně. Takže tohle mi vyrobí celou tu grupu, že jo? No. A pak se ta grupa jmenuje cyklická. Cyklická grupa je taková grupa, v které existuje prvek, že pokud ten prvek se rovná celá ta množina, potom je to cyklická grupa. Tak to je to nový, co vám chci říct. Tohle bude docela cool, až příště přijde ten Tomáš. A budete mít všechno tohle jednou tohle, jako řekneme během hodiny třeba. Ne, prostě mu ukážu ten obrázek, když budu mluvit. Rovnou dáme, když mu dáme rovnou tu asociativitu těch rychlostí speciální relativitě, aby se poslal. A chtěl bych to tady nakreslet takové jako kolečko od grupy zpátky, jako grupy, aby byla cyklická. Jo. Rozšíříme. Pravda, že graf je to orientovaný, tak by se jako dalo. A takový typický cyklický jsou nějaký modula s čítáním, že jo? Sedm plus, tak vždycky to generuje jednička, všechny ty. Aha. Takže mám to alespoň jeden generující. Taky to generuje trojka? Po čase, ano. Že jo, už mám tři, šest, dva, pět, osm, to je zase dva. Tak to nemějí dva, ale ne. Tam má být jedna, ne? Jedna, čtyři, jo. Jedna, nula. Dva,
Jo. A to je všechno, ne? Jo. Jo, takže... Myslím, že všechny lichý to budou generovat. Mhm. Pokud má lichý... Když to bude Z8 třeba... Se sčítáním... Nebo pročíslený, ne? A proč mi to přesně vadí? Nebo co jsi říkal? Že potřebujeme, aby ta grupa byla pročíslená. Proč? Aby tam prošlo všechno. Aby to nemělo žádnýho dělitele, nikdy se to nevrátilo do té nuly jinak než přes všechno. Ne, ty říkáš, že to musí pročíslo, aby to byla grupa? Ne, aby všechny čísla by byly... Aby tam tím modulem se to dalo udělat. Když to nebude... Ale to bylo u té formatovky, cože... Já nevím, co mi chcete říct teda, protože že pokud to není paprvo číslo, potom je tam nějaký paprvek, pro který to není cyklický. Je takhle. Jo, fakt. Jo, no třeba dvojka, že jo. Jo, to jo. Ale myslel jsem ty lichý, jestli to vždycky nescyklí. Když by byl třeba za 9, tak to trojka. Trojka to nesyklí, no? Jo. Dobře. No dobře. Tak asi musí být dnes. Ale ta jednička vždycky to generuje. S plusem. A to bylo... Jak by mohlo být to pravidlo, že nesmí být... Myslím, že závně nesoudí, to nestačí to. Ale co? Jo, ten generující prvek. Nestačí to. Že 9 a trojka nejsou nesoudělní, že? Tak dáme osmičku na tu trojku. Takže to je jednička, čtyřka, sedmička, trojka? Ne? Dvojka. Dvojka. Co ty dělám? Trojku. Já začínám dvojem, co jsem dělal. Asi jo. Nula. Asi zpátky. Jo. No, v té formatovce tak tam právě to bylo prvo číslo. Takže to tam umožňovalo vlastně, to jestli se vzpomínáš, když se vynásobili, tak to tam stvořilo tu permutaci. No vím, že jsem čel prezentacima, takže mě pocit tak na 2 minuty, že je chápu. Tam to bylo vlastně o tom, že se žádné jako nenamapovalo zpátky na sebe, že vlastně, když se vzali jakýkoliv čísla a vynásobili tím samým, tak ti vyšly stejný čísla, ale v jiném pořadí. Tak se to předpíše takhle, protože všechny operace značíme jako násobení a když opakuju násobení, tak je to takhle. Což vůbec není matoucí. No a pak tam měl takový videotýpek bez důkazu. Teda první to zkusit. Videotýpek? Videotýpek. Mám pořád Z+. Přijel ten rozsah. Videostart. Mám Z+, a chci, aby to obsahovalo alespoň tyhle prvky. Jakou množinu mi to vygeneruje. Tu nejmenší možná. Takže... Z čeho? Z+, pořádno. Z+. Já. Takže to mám... To se tam nikam nepíše, jako? To Z+? No píše, ale teď jsem opakovaně řekl, že mám pořád Z+. No ale myslím, jako když budeš mít prostě dalou nějakou grupu, tak jako jestli se to píše k tomu generátoru jako třeba jako index, to by bylo vidět, jako z který grupy to bereš. Nevím. A proč bych napsal mám Z+, si tohle. Tak to třeba napsal jako pravidelný index, jo. Jako takhle. No. Tak to jsem neviděl, ale ještě to jako nevím. Jako napadlo by mě to, nejdem. Tak, takže to musí být 4 a 6, že jo? Takže to musí být asi 10. Zatím dobrý. Takže to musí být... 14-16. 14-16. 12. 12. 8 teda? 8. A spoustu dalších prvků, že jo? A všechny jsou čísla. Jsi prostě tě? Všechny jsou čísla. Protože 4 a 6 mají... I záporný, že jo, to musí být. Dvojku. Ano. Ty samý všechny, co jsem tam, takže -4, -6, takže 2, no. Tak dále, takže všechny jsou čísla. A on tam říkal poučku, kterou nevím jak dokázat, že se to takhle má, že to je největší společný dělitel těch dvou. Což by se dělo. No, což mi tak nějak jako teď napadlo. Ale jako... jak to dokázat, nevím pořád. Ne. To můžeme zkusit. No, to můžeme. Já s tím nemám problém, že to zkusíš. Kropace, no. V kácii sednu já, no. Tak. Je to má hrozně dobře. Takže... Spám tam nějakou... Mám. Ty jsou vlastně jiný sacharidy než cukry.
No, to vždycky zapomenu, ale to... Ne, jak vždycky jako z toho cukry, tak jako se v těch cukrech je co? Fruktoza, tak to všechno tohle? Ano, cukry jsou glukóza, fruktoza, jak říkáš. Sacharidy, tež glicidy, uhlovodany, uhlohydráty nebo karbohydráty, blablabla. Nízkomolekulární sacharidy, vyznačující se více, čím méně sladkou chutí. Definice se nazývají cukry. Čím je to větší, tím to není cukr. Třeba glukogen asi nebude cukr, ale to sacharid. Když se glukogen? Glukogen, se ne glukogen. Glukogen, slovo znám, ale nevím, co je. Glukogen to je v játrech, je to zásobní, to, je to hodně glukóz dohromady. To je sacharid. Multiglukóza. To slovo polysacharid, protože i mezi sacharidem je to velký. A že to poly, tak je to řetězená tam. Jo, jo. Je, prostě sacharidy byly všechny cukry a z toho cukry byly jednoduchý cukry. To je definice úplně nekruhem. No, říkám jako definice, říkám, co tím asi mysleli. Ale to spíš je redefinice, než definice. Cukr z německého, cukr z arabského sukár. Jo, oni tím si cukr jako vyloženě, co si koupím, když si koupat cukr, to je jako... Jo, krystalický cukr. Zase... A to je takový ten C6 o 12 H... Přesně tak. Ne. To je říkal glukózu. C6 o 12 H6, je glukóza? Glukóza. Tohle je glukóza spojená s čím? S fruktózou? To je jako dvoj cukr tohle. Jako ten třtinový cukr nebo běžný cukr nebo jo, ne. To je takzvaný sacharóza a ten je z glukózy a z fruktózy. Vím, že jako fruktóza jako je hodně rychlá v tom těle, co? Ne? Ty sakary. Výborně, jsem nechtěl tady tak těžký slova, tak nečekám, co myslíš. Já znám monosacharid, disacharid a polysacharid, nevím, jestli tam něco ještě mezi tím. Nešel jako trisacharid. Nešel jsem trisacharid. Optimalizoval ten pohyb. Řekl, disacharid ještě se trefil. To dokážeš za chvilku ještě? Ne, já jsem teď volát Matrix právě. SS nelze získat s čítáním a převrácením prvků. To formálnější dáby si neumím představit. Ale jasně. Ty taky píšeš docela dobrý ty složený závorky. Takže všichni psal složený závorky pro mě. Tak já jsem dlouho dělal, nepsal. Jo, to bylo jako měli ty tabuly dávat cestě, to je pravda. Mně se jednou povedla, ale jenom levá. To taky se občas povede, ale nejenom často. Prostě když mám... Může to čísla, které se oddělí tam méně něčím, tak... Všechno to, co získám jak sčítáním a převrácením, bude to taky dělitelný. Takže tím nemůžu získat žádné číslo, který tím není dělitelný. Počkej, to bylo moc jde a nejde a jde a nejde. To je 6. No co to má je co? Největší složky dělitel. Množiny. Předpokládám všech prvků, co jsou ty množiny. Já to získal sčítáním a převrácením prvků. Jakých prvků to nelze získat s čítáním a převracením? Počkej, ale ještě to nasledem, to je jako největší společný dělitel všech zároveň nebo podvojících? No všech zároveň. Všech zároveň. Ale... To je asi zbytečně restriktivní, ne? To by stačí, když tam byla nějaká... Proč? A to N je přesně co? No N je ale nebovolný číslo. Odkud? On za celý. Jako ty grupy nebo? Můžu dělat i grupy, kde máme reálné číslo. Ale jestli mám dělat, ale asi to musím přečít. Tak tohle řešíme na grupě Z. Jo, takhle, jasně. Jo. Nelze získat sčítáním a převracením prvku N. Tak potom N by tam být nemělo. Jo. No, protože my... No. Jo. Jo, dobrý, to už... Teď už mě to trošku taky dává čistý slovo.
No, ale tak teď už víme, co tam nepatří. Takže to je ta první polovina dokazu. A teď chceme nadat... To je ta polovina, kterou jsme se neptali. Ale je to tak důležitý, protože... No. Máš hrozně epický hlas. Protože pokud... celý bytíš, no. Pokud zjistíme, že tam jsou všechny ty násobky, to, tak bychom z toho ještě nemohli odvodit, že tam nepatří něco jiného. Aha. Jo, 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 asi tuším. Počkej, já bych si představil konkrétně na té množině, tak to M je teda 6,4, že jo, to chápu správně. No. A říká, že pro všechny N ze Z, největší společný dělitel nedělí všechny možný N ze Z, tak to je asi blbost, ne? No, tohle je jakoby implikace. Největší společný dělitel je 2. Jo, takže pokud to nedělí... Že pokud to nedělí, nebo potom jméno nezískáš. Tak to jo, vlastně. Tak... Já jsem to říkčil poupačně. Typografický, takže vedel s tím, že jsem implikaci, tak to vysvětluje mnohý. Jasně, tak teď už to je bez problému, začala být druhá čára. A říct, odkud je N. Teď jsem naopak dokázat, že... Že pokud to N je dělitelům něčím největším společným dělitelem, pak potom ho jde získat s čítaním a přepřesením prvku. To by vlastně začalo dokázat, že jde získat toho největšího společného dělitele. To bych napsal. Zamák bys toho napsal moje tiky, ty. To bylo nějak to takhle? Ne, to si vůbec nemyslím. Víš, že to není správný fonem. Šikana, to byla taková. Ani fonem na to, že by se to dalo napsat. Tak tady to napíšeme nějak takhle. No, to už vím. Budeme rádi, že se to zaznamená ta kamera, ty se to pokoušíš napsat graficky. Bacha, aby nepřišel nějaký doktor, než napsal ti podle toho nějaký verky. Předepíše mu Trabanta, ty. No tohle neuro, že jo, ten, no, tohle tam vidím. No každý ten tý se potřebuje. Trabanta. Já hlavně zase nějaké, jako hlavně ty lékárníky obdivuju, že prostě vidí tu vlnovku a jo, jasně. A mi nejtí vzpát. Dneska už se to tisknu. Já vím, že dneska to je tam, ale jako... Dneska třeba před třema lety jsem šel s papírkem, že? No, taky bylo hodně špatně přepsaných léků. Teda špatně, ne přepsaných, ale špatně vědomých. Jo. Tak... Jo, že nějaké léky to to, ale někdy jich míchají, ne? Že jako vyrobí... Některý míchají. No, tak to chci řekli jako... To vyní zase, ale už ten vidí, co vyrábí, ví, že to vyrábí často, že jo, třeba ví, když ten dělá. A v tom receptu napsaný třeba o 30 mg toho. Jo, jo, ale i tam doslova napsaný třeba míchy, jedník nemá, takhle latinsky. No. Unkát, něco šerpat. A tak dneska je to v pohodě, že jo, e-recept, tak koukne na QR kód a vidí to. Jo, koukne, vidí. Takže už nepotřebuji skener. Takže pokud mám možná jeden prvek, takže jen se to budá. A mohlo být druhý. A pojď ještě nekonečná. To je to triviální. Ano, souhlasím, že pak je to následky toho prvku. V opačném případě se z ní můžu vybrat nějaký dva prvky A a B. Myslím, že tady bych se předat. Ale mě nezajímají. Se přednou, že ještě vlastně. No. V podstatě ty prvky tak jsou vždycky největší společný dělitel krát něco, že jo? Ano. Teď jakoby... K. Když tam nula nedělá, průser, když máš třeba 0 prvků. Že x rovná a děleno na 0 plus 3. M. No, plus 3. A y se rovná. Vlastně do té trojky vlastně.
Takže vidím Alonru a Zendelmoru a Evalu. Musím nějaký ty podívat. Jo, jasně, šest děleno dvěma osoba, to co tam máš navíc k tomu. Ale když si nebudu třeba M6 a 4, tak X bude 6 děleno dvěma, což je 3, což je vlastně ještě možně bez není. Takže to je nějaký pohledem. A Y bude 2. A to jsou... A ta trojka mě tam trošku jako překáží. No, ne, to jako nejsou ty prvky, to jsou... To jsou jakoby ty... Násobky. Jak násobky? No, říká. Toho našeho příkladu. No, jasně, teď jakoby nejvyšší společný dělitel je 2. Ano. A... Ty to jakoby násobíš v jednom případě 3x, v druhém případě 2x a to ti generuje ty další... Já násobím 3x, sám násobím 3x. Čím násobím to 3x? Největší společný dělitel je 2. 6 je největší společný dělitel krát 3. Aha, OK. Jo, takže když to sčítáš, tak máš vlastně největší společný dělitel krát jakoby tyhle ty zbytky navíc, co znamená v případě 4 je to 2, v případě 6 je to 3, který se čteš. A to ti jakoby tu dvojku násobí něčím, v tomto případě 5, vypadne ti z toho 10. OK, jsem to zase zapomněl. Jako nevím, jak to úplně... Kolik jsem to a teď je potom, že jsem se nějak to... Já nezkusím. To je takový důkaz, který bude dávat smysl. Jo, biofanský rovnici můžeme říct ještě, to je pravda, to je jednodušíme práci. Myslíte, že tohle musí poplatit pro každý den, ne? Jsou dělní x a epsilon. Ano, 4x6, největší společný dělitel 4x6 je 2. 4 srovná 2x2, 6 srovná 3x2. 8 srovná 4x2. Desítka se rovná 5x2. Ty tam ještě nemáme. Tady to je ta dvojka, ten největší společný dělitel. Když jsi třeba 4 plus 4, tak je to 2 plus 2 krát ten největší společný dělitel. No okej, okay. A? Jo, když jsi 4 plus 6, tak je to 2 plus 3 krát ten největší společný dělitel. Okej, okay. 6 plus 6. Je 3 plus 3 krát ten největší společný dělitel. Okay, a to je furt ten největší společný dělitel a vždycky násobený nějakým číslem. A tohle je vlastně, že k tomu se chce dostat, tak teďka musíme dokázat, že tady možná je vypadat jedničku. Že jsou tam všechny. Jsou tam všechny, no, to bych chtěl. Jako náhled mi to je jasný. Tak já tam důkaz koupím. Jedničku? Jo, no, proč jedničku? A tam ne. Jako aby tam byla dvojka, no, myslíš? Protože když tady získáme jedničku, tak potom tím jiným sčítáním a přebracením můžeme získat všechny čísla. No tak jedničku tam dostanem. Jako v tomhle případě se řekneme, že jednička se rovná 3 minus 2, ale obecně. No jasně. Zkusíme nějakou... A tady máš tady. Děkuji. Základ. Říkám se, jestli to nějak nevyplývá se úplnému algoritmu. Vždycky zkusíme nějakou jako něco, nějaký divočejší číslo. Vypadá, že bys jistě přál. Říkaj, ale když je učitelská grupa, ale mě vás to vůbec nezajímá. 8 a 12? Ne, to je zase dvojka, trojka. Takže 8 a 20?
ty největší společný děly, to určitě jdou svým 4. No, 4. Takže je to 2 a 5. NSD 8, 20 je 4. 8, 2x4 20 se rovná 5x4. Jo, a teď to zkusíme. 8 plus 8 je 2 plus 2 krát 4. 20 plus 20 je 2 plus 5 krát 4. 8 plus 20 je... Měl být 8, měl být 20. Černý. No, měl za popravní ruce u toho počítače. Podobně se no, takhle, čistě teoreticky. Budeme mít dvě prvočísla. A budeme od sebe očítat, tak se dostaneme k jednice, ne vždycky. No, když prostě odečteš menší od většího, tak se nikde dostaneš na nulu, dostaneš se k jedničce. To je právě Rudolf Algoritmus. No, tak to on. No, a kvůli tomu, že potřebuješ inverzní prvky, tak tomto vyčítání dostaneš, že jo? Máme to pro dva prvky. Ukaž. Jo, když máš dvě prvočísla, tak když vždycky je menší, odečteš od většího. Musíte být prvočísla, stačí jen nesoudělný. Dobře, my tu máme prvočísla, ale dobře, nesoudělný. Tak když menší odečteš od většího, tak ti jde se nějaký číslo, které je nesoudělný s těma dvěma. Jo? Jo, máš tu pětku, dvojku, tak je odečteš, vyjde ti trojka. Mm-hmm. Trojka se udělá s nima, od trojky odečteš dvojku, vyjde ti jednička. Tímhle tím stavem se změnil k té jednice dostat vždycky. Mm-hmm. To znamená, že kvůli tomu, že... A vše, proč můžu očítat takhle rád, nebo se číslo od sebe? Tak v očítání těch nebře. Protože vždycky potřebuješ inverzní prvek a zároveň vždycky potřebuješ součet. Aha. A když jsem nějakým podgrupu jedu tady generovaný třeba osmičkou a dvacítkou, no. Tak tam vezmu trojku. No to trojku nevezmeš, protože no. Ty se to musíš vyvědět tím společným dělitelem. Dostaneš 3x4, bude ten prvek. Jo, posledný. Jo. Příběh na Instagram si točíš, nebo co? Pozem? Si točíš příběh na Instagram? Jo. Fakt nemáš kamarády. Já vím. Jo, a je to kvůli dělitelnosti, že máš dvacítku, což aby ti vyšla osmička, to znamená, že tam musíš najít právě jednu dvanáctku. Jo, to bude dělitelnosti. To znamená, že tam musíš najít něco, co má rozdíl těch dvou. Protože vím, jak je to pro... Nebo oni... Máme na tady množiny, tak method množiny je nedefinovaný jako method
To je definice na DSD pro... Nebo volný množství čísel. Okej. Okay. Prostě vždycky vezmu dvě čísla a zjistím, jak to se dá, potom... Komu přidám další. No a... Když v té grupě teda mám nějaký ty dvě čísla, tak tě tímhle tím způsobem můžu do té grupy získat jejich na do sebe. A potom zase tě postupem můžu získat na sebe s nějakým dalším prvkem. A tak dále. A tak budu pokračovat a získám na do sebe všech prvků. Tvoje v podstatě stačí to na sebe, tak jsou ty pro čísla, které jsou ve všech číslech, že jo? A pak ti stačí vzít kterýkoliv dvě nesou udělný a dostaneš si tímhle tím stylem k jednice. Ty ostatní prvky tě ani nemusí zajímat. No, musí, protože... No, jako, oni tě zajímají jenom k vyrobení tohohle toho, ale... Ale ty potřebuješ najít... Jo, ty potřebuješ najít nějaký dva, který mají nesou udělný tyhle ty koeficienty. Což si ty povést teoreticky nemusí. Kdybych měl šestku, dvanáctku a dvacítku. Tak... Nesleduje dva. No. Takže by si měl... Trojku, šestku a pětku. Ale ty dva spolu pořád nejsou udělný. No, ty by si jenom z nich nemohl získat jedničku. Jsem řekl, najít právě nějaký dva, který jsou nesoudělný. Ale nemusí být nesoudělný žádný dva. No to právě nevím, ukaž mi to takový. Aspoň se to vymyslí, se to jde vymyslet. Co si vymyslet? Aby po dvojicích tak tam nesoudělný tyhle ty koeficienty nebyly. Aby to bylo nesoudělný jako všechno dohromady. Ale jako každý dva, aby byly soudělný, tak to asi nejde. To taky si myslím, ale... Ale počkej. 3, 6... No. No, dobře. Ale tyhle ty, tak mají v sobě. Největší společný dělitel je... No všech jedna. Jednička. Všech je jedna, no, ale... Každá dvojice má větší než jedna. A. Ale když bych měl takovýhle generátor, tak já můžu provést tenhle postup pro šestku a desítku. No. A tím tam získám dvojku. A potom to můžu projít pro dvojku a patnáctku, který už tam nesou udělaný, a tím tiskám jedničku. No asi jo, zní mi to jako černá magie teda. Taky trošku. No to tak bude, ale že to tak bude, to nevidím. Ale ty si... Holy shit. To je nějaká podgrupa. Nebude to počet každý vůbec, že? Nějaká podgrupa, nevím čeho a tak, ale jaký je obrázek. Jako je ono. To je teda grupa showing called permutation for elements. No, jakých elements? To je dobrá otázka. Tribální grupa je to. Ne, Small Sauberus a Arnold Counted. Teď to není víc různých jako grup a podgrup, ale se tu nevyznám teda. Protože to je symetrická grupa třeba, asi to by byl problém. Are all the bijections from the set itself in the composition of functions? No, to třeba jim na příště. A to je jenom 4 komenty. Aha. Ty si to představil na 5. Počkej, jdeme na 12, taky divný. Menší. Tak 12 je víc než 4, ale... Ale to není symetrická, tohle je alternující. Aha, no co? Ne. Of even permutations. Dihedrální,
Klubiček grupy existuje. Všichni zjímají klubky prostě. Klejovofor grupa, to mi něco říká, ale nevím, co to je. Ale to Klein, to byl matematika sami. A to je všude, ty vůbec. In which each element is self-inverse. To zajímavé. Že každý prvek je jedna. Ne, to jsou čtyři prvky. Group with four elements. And in which composing can the three, no, identity products is the first one. Symmetric group of non-square rectangle. Takže se dotáčejí nějakých Führer grupe. Co? Ne, to je srandy, ale to Führer jako čtyři, ne, jako chápu, že už tomu tak moc neříkají. To člověk nazval ještě před 20. stoletím. Klein, tak to znamená Kleinova grupa. To je boží. Jaký příklad? A, jasně. Je. Napiš ty klasiky grupy, aby to muselo k něčemu zajímavému. Fakt se k tomu chci jít dostat? Já to když se píšu, tak nemám problém. Rauči to napsal tam. Ale otázka, jestli to chci vůbec přečíst. Chci. To je z té Führer grupe, kde máš lepší motivaci se něco učit kvůli názvu matice. Existuje nějaká dvouprvková Foucaultova grupa? Jaká? Jaká? Foucaultova. No nedivil bych se, opravdě. Nějaký... Máme S grupy, grupy. Symetrický, nevím. Dvojitý V grupy. Ke grupám dneska už nic nemám například teda. Mám tu nějaký možná pěkný posloupnosti, když jsme docela pěkný zrovali. Mám možná i jiný příklady. Tohle jsi fotil? Ne. Tak to vyfoť. Ježiš, to byl pěkný. Dokázat, k čemu jde limita z NT odmocniny z N. No, to je jednoduchý. To dokázat, ty to hardcore. Jak se to dělalo? No, musím si to. To našlo z definice, že ne? Jestli jo, tak to bude se brutální. Ty vole. Enta vlastně nás to. Na to byl nějaký. Jako k čemu to je zřejmý? No to by mohlo jít plus minus genice, ne? Kěznice, no, to plus. Plus, no. Když plus, ano. Když plus. Ale ty vole, jak se to dělalo? Jako, nevím, jestli bych to životě přišel. Je na to nějaký jako trik, jo. Jak člověk vidí, tak se na ty... No, jako skoro na všechno. No, je tam jako trik, a pak něco ti vyjde, a to děláš další trik, něco ti vyjde, a pak už to nějak vyjde. No, tak dělá to prostě. Teď jsem to pochopil, proč to máš. No. No, správně. Je to bylo, co jsi napsal dobře. Ještě by tam měl být zobáček doleva, pod tím ankem. Jenom pravda. Tak. Když myslíš. Tak najdě se to napsaný. No. Substituce N rovná se jedna. Potom N rovná se dva. A ty dvojka tak nekonečno? No ne, tak to zvolíme si jedna. Jakože první odmocnina z jedny je jedna, tak máme dokázáno, že jo? Jakože první krok, jakože první odmocnina z jedny je... Chtěl jsi říct no. Základ příklad? Takže ta druhá je K, ta odmocnina z K. Ty vole, to bylo rozbrutovství. Teď mě zajímá K plus první odmocnina z K plus jedna, má zajímá. A ty nejpěk se taky zajímá. Koukám, ale ty se tady psal ještě dobře. No, to tak bývá. No, když se si napsal ten táv moc na sven, tak to vzdal. Co mu nedivím. A on ten graf jde nějakým tímhle tím stylem, ne, tuším. Tak nějak. To jde jedničky o tohle. Takže indukcí musíš najít, odkud ti to roste ještě. No, jako... To vypadá takhle. Jako pro dvojku je to větší, než... Pro jedničku. Aha. Pro trojku ti to... Pro trojku už nevím. Ty máš třetí odmocnění je 1,7. 1,4 něco, ale je to... 1,7 nebo 1,7? Ne, protože 1,7 je druhá odmocnění. No to jo.
takže dosáhneš tady něco, ale je to podle mě furt vyšší než dvojka. Jako druhá, takže jo. A, ale pak už to asi... A čtvrtá odmocnila ze čtyř, bude druhá odmocnila ze dvou, ne? Čtvrtá odmocnila ze čtyř, bude... Jo. Jo. No protože čtyři na jednu čtvrtinu, je to tady ještě dvakrát. Takže trojka je v tom vrcholu. Jo, trojka je v tom vrcholu. Jo. A od čtvrtí vlastně ze čtyřky to asi začne klesat, ne? A myslím, že jako tím dá tím pomalej, co? A co je vlastně cílem? Limita. Pátá vlastně z pěti je 1,38, takže tam musí klesat. Takže tam zase začne růst, že začne jako dokázat, že jde k jedničce. Ano. Jo. No tak to můžeš umocnit na ento, takže n rovná se jedna na ento. To by bylo to bad master, kdyby tady ten cvrt. Myslím, že by to pomohlo, kdybych to přepsal na... Myslím, že ne. To asi moc jako nepřivede. Já ještě nevím co, kdo to bude přišel, tak asi ne, jo ne. No, Gabriel mi ukazuje, že maximum je pro 2,72. To by mohlo být. To skoro, ale my máme posloupnost, takže pro tři. Posloupnost je pro tři. Pokud si chceš předefinovat posloupnost, že to je zobrazení z R do R. A pak nějak jinak funkci ještě, aby jsem měl dvě slova. Prokladný. 2,82 přesně, nebo plus minus? Co myslíš? Já myslím, že přesně. Ty bys nám to řekl jenom přibližnou hodnotu. No, tak jestli přesně... Neřek si celý dost, na konci řekl. Jestli přesně, tak to mapování my myslíme. To je racionální číslo. No to stačí v podstatě akorát roztáhnout stokrát. Ty jsi jich roztáhlý. Tak snad do tebe se dalo věcit, že se to zdrojuje, ne? Jo. Jak bych přesně. No ale jak tohle zdrojuješ, to ne? No, jako je to vždycky letní, jako blbě. To by to bylo v podstatě, by to bylo RR, tak jako vždycky přesně. No máš N na jedno lomeno N, jako složen, nebo X na jedno lomeno N, jako složenou funkci. No, jenom to, protože to je složená funkce, tak jinak by se to dělalo blbě. No, ale je to X na jedno lomeno X. Možná tak si to zlogaritmovat. No, protože Y se rovná X na jedno X, logaritmovat si to, vydejte něco pěknějšího, odlogaritmuješ to a to zdrivuješ. Ale nedělej to. Ne. Ale takhle bych to dělal. Já nevím, co to je jako vůbec kristorní. No a co to z logaritmu má? To bych mi dělal, ale kvůli si to zkusím. Jakože log lim toho rovná se log jedna. No. Okay. Jak teďka to jako dostanu před tu limit? No, logaritmus do limity. No, blbě, to tam dostaneš. To bych to vůbec ne to. Jo, ne. Jedno. Nevím, jak ten první krok, který by mohl být. No, logaritmus do limity a schod můžeš. A pak by to bylo co? Logaritmus do limity? Pak by to bylo logaritmus základu n. Na logaritmu se vysvěr, fakt. Jo. Moc se nějak spírá, co zpracovat. Tak to znamená, nedělej logaritmus. Jo. Jako, chápeš, jo, že když má. No tak příště jedničku. Takže je plus jedna, vlastně asi plus jedna. Jako není to vůbec intuitivní, co mám, nebo možná jak jste víc důkazů, co bych čekal, ale... Jak mě napadá vůbec, kudy bych se mě rozjezd ani. No to je jedno, ten jako směrem nabůráš ho zčít. Já si to nejdu na povědou, kdybychom se zasekli. Ne. Ale jako vím, jak bych to dělal. Jasně, to je easy. To je to, co potřebuji. Tím chápu. Tak chceš první krok. Je nějaký, no. Napiš si to jako, že si to... Napiš si N, dáš na to N, rovná se. Jedna plus a n. No, protože každá ta odmocnina vyjde jedna plus něco. Ano. A teď budeme řešit jenom tu posloupnost a n. Tak. No. Tak mě nemůžu víc radit. A když ho nepřijdeš, já ti poradím.
Máš nějaký výraz, jo? Teď si něco můžeš dělat. Máš s tím výrazem, můžeš něco dělat. Přehazovat to tak, že? Třeba. Jasně. To by je třeba AN. To není lejt. Ne? Ale můžu. Ty máš něco urmocní, jenom teda se ti nelíbí. Ano. Tak to si můžeš dělat. Podělit to tím? Máš v ruce hadr, co tak si vyžijí. Tak dostaneš jedna novinu entárnu sněsen, jo? Tak to se z nikdo nezbavím. To se nikdo nezbavím, no. Ale samozřejmě můžeš jít sam jinam. Tak jak se sam jinam, jako si tam vole. Pryč prostě. Takže... No já bych zkusil podělit AN plus 1 dělo AN. Proč? Co to udělá? To čím? To... Aby zjistil, že je to klesající. Je takhle. To asi by šlo, OK. Zkus se zbavit toho entárnu sněna. Jakože to no. Odmocním end. No a čím to odmocníš? End team, jakože... No. Ale odmocní to na endu. Taky čekám, na píše, ty čekáš za odmocní. Já nevím, jak to říct, jak umocním to endu. Může to odmocní jednou endkem. No, no tak jsem to myslel, jakože od odmocní no. To. No, co ti jde? Od odmocní to. Z toho a pak zbyde je tam mocný. Další extrémně ne... Za první ti chybí zbášek tvý odmocněný, za druhý to prostě nemá být. Teď se umocnil. Jo. Teď to pak poslal. To je jako, že první, jo. Ano, to takhle je za mě dobrý. A z mě dobrý. Tak máme špatný umocnění. Tak a tohle, no, přemýšlel dál. Jako, já bych to nevymyslel nikdy. Je to prostě lol. A nechám tě trápit, pak ti to řeknu. Jasně, já jsem to přemýšlel, že to asi nevím, jak ti poradit. Ne? Já jako vůbec nevím, jako tohle. Tak OK, to tak. Když máš... Já bych vyjadřil AN, tak bych to odmocnil link. Nebo já bych to odmocnil jedno na enter, ale každý jsme nějaký. Tak, teď máš... Jasně. Dvojčlen na entou. No. Ty to máš? No, já mám to máš maximum. Aha. A je to přesně E. Já jsem řekl, že to je jako velmi podobný E. Super. Díky, že jsi přišel na to, co nás nezajímá. Tohle, když máš dvojčlen na entou, jak tomu no. Říkáme, že to je? Já bych... Dvojčlen latinsky. Jako binomický. No. No, přes, jako fakt přes toto. Jo. A napiš si první tři členy, jo. To zvládneš. Máš tam jedničku, nechci jako množit číslo. Ne, takhle vidím. Tři členy z které strany? Jako od N1 na 3. Od 1 na N2, no. Takže... Nebudu říct od jedničky. Kdyby se mátlo. 1 na N2, já nevím, kolik to bývá. 1 na N2, něco jako 1. To zastavilo srdce na chvilku. Ne, byli jsi vyčerpaný už docela dost, že to víc psát ty ne. OK. Když to pamatuješ, že to aspoň napíšeš, že jo? No, ještě někdo nadiktuje. Co chci udělat? Nechat to jedničku. Nechat to jedničku. OK. Ne, jako, se, jako normálně ten... No, tak to je N nad nulou. No? No. Což je jedna. No. Ale kdy to napíš, OK. Já jsem si řekl, že napíšu tady. Tak napíš. Jakože... A plus B, jedna plus A, co chceš. Já si budu psát jedna plus A, kterou můžeš psát dolů. Takový protip. Já myslím, že tam napíšu kombinační číslo rovnou. Ještě bys... Klidně napíš? Jo. Tu závorku si nezavřel. Ještě ji zavřel, smáš. OCD strikes in, jo, fakt. Já se napsal do těch komponc, jakože... co nás čím, takže... 0 na ten. 0 na ten, no. Co děláš prdele? Tak jsem srandu a nečekal jsem, máš nula věci a chceš jen vybrat. Chceš jen vybrat, ne, vaše ne. Není to něco jako takový? No. Ne, ne. Kombinační čísla ti utečou kam. Jo, ano. To je... Jak to máš správně, kromě toho, že ti chybí dvě kombinační čísla, které můžeš mě dopočítat. Počkej, co je, to je N na 0. No co si to klá, ne? Tuším. Ne. Ty dvojka? No. N nad 1 je 2. Ty... Koši. Ale, čím A plus B.
se celý na entou, tak mám N nad nulou a na E. Počkej, tady máš tři, jasně, tam nejsou dvojky. No. No, hlavně to nemá být dvě a N, to má být N nad jednou. No, no jasně, no. Když říkám, že tam nejsou dvojky. No, tak prostě píšeš jako N nad jednou je N. No. A tady to je N nad dvěma, což je... Takže si přepiš normál do zvonku. Pamatuju, jak se to dělá. Ježiš, N faktoriál. No. 2 faktoriál, N minus 2 faktoriál. No, ano. Ne to hodně. Ne, tečky. Tak po pátý pokus. Tak, jo. Na to kameru bychom měli nějak klapky, fakt, když to máme. Vidíme si kavěta po páté. No. A deníčkou a první je... No, skoro. A drahá. To blbě. To je blbě. No ten výraz. Jak to? No hádej ty vole asi. Ty vole, že jsi mi to umazal. No, ne. Špatně to. Ano. To je, bylo samozřejmě správně, ale jedna má zakoliv jedna. Ale, tak když máš jedna na to správně, tak asi ta druhá část toho, co na to. Ještě není, že? Cože? Ještě nic není, jo. Ještě napsaný. Není to ještě nic jiného, že jedna na prvou? Ještě se to neznášlo. Ještě není zarovná se nic jiného než jedna na prvou? Říkám, ještě jsem tam nic nenapsal. Ještě... Dobře, takže teď se nic změnilo, předpokládám. Ještě tam jenom jedna na prvou. No. Ne? Co? Vole, tady jsi měl něco, ano. Tady jsi měl něco, nespíš tam nic jenom ne? Jo, ne? Tak si jo, opakovaně. No zatím jo, že to ještě nenapsal. Tady ještě bylo tohle, a to bylo špatně. Tady bylo N na prvou, a tady nemám být N. N na jednu, ne? Ne. Máš tam dvě věci, jednou špatně, a když tam nic nemáš. To nemá být N nad prvou, tak N nad jednou. N nad jednou. Na nultou. Na nulou. A co bych se to přepsal do svýho formátu? Dneska se posedme. Hele, se. No. A pak je tam ten. Jedna na N-tou. No, jedna entro. A to plus. Plus. Tak, plus a n na nulu. N na nulu. Tak to je výpsat. No, já jsem chtěl, aby to bylo. Ne, on to napíše za plus. On to je tady ještě, takhle, že jo. Plus a n nad n minus ne. N. To si děláš za plus. Ne. No to je na nulu to už. Ale když to celý podělíš dvěma, tak to bude. Hele, to máš na ten. Vše večer, jsi spál. Ty byl večer už dávno není. Máš tam to první jsou binomu na prvou. Na entou. Na entou. Krát, napiš to, jedna na entou. Jedna na entou. Krát, to druhý na nulu. Mhm. Tak, tam není žádný plus, ten krát. No. A pak je tam plus? To pak jo. No. A to jsem nepsal. Takže srdečko. Tak, nechci tam. A nic nejde na plus. Opravuji nic. Plus. Neopravuji nic. Řekni na to. Tak. Super. No. Ty jsi ukeš Batmana. Super. Super. N minus jedna. A není to A, ale je to A. N. Výborně. Pustě. Plus. A to už bude to poslední. Ne, ještě napiš. Ještě napiš. No, ale A4. Co říkáš? To vypadá jako A4. Já to jo, no. Ne, to bylo větší. Jo, tohle, no. No. Jak to tam bude větší? To už je A4. Plus nějaký zbytek. Plus třetečky, tak. Teď napiš, to je větší než. No. Tak tohle tady můžeme vymazat. Tak. A teď zahodíme všechny ty členy do toho. Takže to bude proto dobře větší. A ten graf byl jediný, co za ty tabule bylo pravda. Tohle taky pravda. Tohle taky pravda. Tak. A to bude větší než co? Že? Než necháš jenom tyhle, přesně jenom tyhle členy. Jasně, protože tam odem se taky dá počítej ty binomický čísla. Co to bylo? Jak jsem říkal. Kombinační čísla. Jenom ty koeficienty. Okay.
Jakože mám rovnou dělat teda, jo? No, ok. N nad 0 je kolik? N nad 0 je 1. Ano. No, takže 1 se rád. Na Valentově. 1. Ano, to je. No, 1. Výborně. To. N nad 1 je, no? Nikdo radí teď, ne? No. Takže N krát 1 bude furt 1. Výborně. A N na 1 je A. N nad 2 je... 3. Ne, dva. Jsem se počítat. Skoro. Tak se to napíš jako zlomek, ne? Jo, bych to ještě udělej. Ne. Zahoď ten prostřední člen. Jo. Jo, tady si kam ho zahodit? No prostě ho nebudeme s tím počítat. No, víš, že to je většině, on to pak udalí. Ok. Jestli to vůbec nebude, jenom takhle. Tak hodím, tak. Taká... Máš tak. To jsem nasadil. No. Mínská. To je skvělé, to užívaný, to chápu, že nezapomeneš. Hmm? Jo, to je tam na tu trojku. To má ty. To, co jsem říkal, N na... Takže rovno to ten, jo? No, to říkal jsem tři, no. Jo, takže to je N, to je kluci na to. Někdy je to pět. A půl. Ah, a ty jsi říkal, tak není jedno. No, prostě dvě E plus jedna, nevidíš? Co? Já to si tvoje prděl. Já to jsem pochopil, ale... Máš jistě, že ne. No, jako, teda. Takže pro co? N je N, K je dvojka, plus to je 2, tohle je N minus 2. Kde N plus 1? Dělám dvě N plus 2 minus 1, plus 3. To by zajímalo, jestli někdo z matky věcí se vůbec počítá. Ne. Nebo když dělá cokoliv. No a z matky mi nikdyž nepočítá? Ne. No. To zapíšeme, no. Ale vůbec, N krát N minus 1, minus 2, over 2 foot tutorial, N minus 2 foot tutorial, škrt, no, škrt. Skýt, modelský. To furt ním teda, teď jsem ti tady hejtil tvůj výkon, ale to bude se sednout, no, dvakrát jedno, něco. Krát tohle to škrtnutí by mělo být stejný, aby se dalo zkrátit. Tak. A tohle je prostě tohle. To můžeš. Tohle je tohle. Tohle. Jako jak jsem. Tak. OK. Tak jsem stav. Prostě. A tady bude krát. Teď jsme jde tady. Takže jednička, jednička, to tam sát nebudu a na druhou. No. No, co s tím teď? Jak se s tím teď můžu poznáslepět třeba? To nedělají. Co já vlastně chci udělat? Takže tohle je větší? Ne. Tohle je větší než tohle, jasně, okej. Okay. No to je bratavská, co jsi udělal. Máš tam nějaký AN, jo? To potřebujeme nějak zjistit. Ano. No to AN je jako docela zásadní věc. No. Tak se to tak vyjádří. Vyjádřit to. No máš N je větší, jo? N je větší. N je větší, jasně. No to s tím tak pracuji. Dobře, takže vyjádřím AN. Jo. No, okay. Ne. Ještě to je napíšu. What the fuck? Já jsem tady ještě jako nabíjáme to. Na to se neptám. Co? Defuk. Počkej, co jsem teď? Ty jsi vyjádřit AN. Jasně. No jasně. Tak to tohle hodím sem, že jo? Tak to bylo. No. Já se napíšu N minus 1. Pomal. OK. N minus 1. Lomeno 2 AN na druhou, takže dvojka bude sem. Takže nemáš... Tak jo. Takže tam se bude 2 AN. Jedna. A dělíš to bílem, předpokládám. Prosím? Že ten čitatel dělíš bílem. Ano. Jo, dobrý. A co ten dáme? Ty vole. Jo, asi jo, jistě. Já bych se půjde. Dělí to bílou jedničku. Já říkám, já jsem vždycky jako pomalejší, co mi znávání se to od druhé píše. Jedna. Tak. No. No. No, to je správně. Dobře, tak jako budeme škrtati, takže... Takže budu předpokládat, že N minus 1 bude vždycky aspoň kladný, když je to N od jedničky vejš. Nebo aspoň 0. Když se ti to vyšlo, a ani menší než co? Nebo tak, a teď mi vyšlo, že 2 lomeno N je větší nebo až A N na druhou. No. Což bývá, že A N je menší nebo rovno odmocní nás. No. 2 lomeno N. Dobrý. Super. Už jsem se bál. Tak, to je sice fajn, ale to nám moc neřekl. Mně se vám to řeklo.
Okay. A teď prostě z definice dokáž, jaká je limita AN. AN je odmocněná z N a M? Ne. A, AN. To vidím, že mě pokazuješ. Nej, řádek. Ty jsi to sám napsal. AN je N ta odmocněná z N minus 1. No, no, no. Tak ukáž definice, jaká je toho limita. Moje definice. Napiš si AN rovná se... N ta odmocněná z N minus 1. A tohle dokázat definice. Jo, a pomůže ti k tomu, že... Tohle, nějak? Jo, nějak. A to musím bylo přešet jak, ale to... No. Jo. A pokud nám budeš ty grupy, protože teď... Co? To by mazal moji uzavřenost. Teď grupy je něco uzavřený. Co napíšeme definice, no? Někam. Třeba se. Člověk se tady tiskne. Nikdy nebyli uzavřený. Bože. Takže... No a něco klasické definice je to samozřejmě. Můžu žádnou uzávěr. Ty znaš, kdo můžeš klasickou, protože ty chceš. Existenční a pro všechny je celkem zásadní. Jo, existuje takový nula pro všechny. Pro všechny. Jo? Tak. Jako to je rozdíl, že? Jo. Jo. Proto bude negace, když pro všechny existuje. A pro všechny epsilon, tak bude to divný. Dobrá. Takže AN máme. Ups. No. Samozřejmě, tak to tak bude. Takže... Když počkej, teď to je trošku... jsem ti... Nevím, jak ti teď poradit. Cerna minus A. Nech si tohle. Dej absolutní hodnotu tady. A dej si... Jo, jasně. Víš, co bude asi lepší? Napiš si absolutní hodnotu z AM. Absolutní hodnotu z AM. A nebo tohle nech. A ono tohle je absolutní hodnotu z AM. Tak si napiš, má se. Absolutní hodnotu z AM. Tak a ty víš, že je menší než něco, tahle absolutní hodnotu z AM. Než tohle, že? No. Tak se napiš. Je menší hodnotu. No, než odmocněná z 2 lomeno na. A to je menší než epsilon? Menší než epsilon? A to chceš? To chceš. Když dokážeš tu poslední rovnost, tak dokážeš... Dokážu tuto. No. Tak to bude znamenat, že ti balonu n tak nula, že? Jo. A to balonu n to samý co an, že jo? Nebo teda... Když bude tohle nule a něco menší. Ještě, když to bude nula, tak to si vstoupí. A ještě musíš, uvědomit, že AN je větší rovno nule. Mm-hmm. Jinak kdyby to šlo do záporu, tak to je. Ale ty víš, že, a to absolutně to udělá problém, ale ty víš, že AN samou sobě je mezi nulou a odnosně nulou. Mm-hmm. No. Takže ty potřebuji najít nula takový, aby to platilo. Jo, takže se to asi pokladím. Tady už to začne mít pokladní. Takže se přepíšu sem. Pak bolí hlava koukat furt doprava. Tak, menší než epsilon. Upsi daisy. Epsilon. Takže to celý umocníme. A druhou. Přeházím to tak, že... Co se teď přehodil? Nic se nikomu nepřehodil. Jo, ale to obráceně. Jasný. Jsi říkal, přehodíme to a mně přišli ve větší, že pojď to samý. Dobrý, jo, takhle. Jo, no tak teď je to špatně.
No to rozhodně. N je klidný. No to. Hmm, to je no. Ještě aby ne, tyjo, to by ti... No. To by ti pak možná přišlo správně, kdyby to bylo záporný. Že jo? Kdyby nás byl N, bylo to záporný, tak ty nerovnost by ti zůstalo. Takhle. Ale jak říkáš, jako je kladný. No, jako je kladný. No. Je třetina menší než pětina? Není. Tak. Proto všem říkám, když nevíš, tak si to roznásob, napíš si krát N, děláme to na druhou, vyjde ti takhle. No. On se to neotáčí, ale ty jsi potom otočil strany, že? No, tohle je daný, takže... No, to... Ty potřebuješ najít N0. No. No. N, ne N0. No, potřebuje N takový, aby potřebuje tohle. Takže... No ale potřebuješ podle definice najít ten 0, aby pro všechny NK větší, nebo rovnou v tom případě větší, což nevadí. Takže to, že tam nemáš nikde. Když to máš v hlavě, tak to je fajn, ale... Ne, potřebuji jakýkoliv NK, který větší než tuto. A potřebuješ všechny NK, který větší než tuto. No jasně, všechny NK, ale od N0 a od N0... No. To nikdy není napsaný, že to bude doma. N0 je v definici. Další N0 nevidí, nikde jsem ukazal. No. Tak ho tam teď dostanu, prostě. To se tam nenapíši, jo. No prostě řekneš, jak určíš N0. No a tady všude, já vím, že N0 bude menší než N, jsme říkali, jo, v těch věci. A pokud, já vím, že N budou větší než tuto, tak N0 bude... To se trošku motáš, si myslím. Je z jiného kola, ne? Ne, ne, teď napiš, jak spočíš N0. N0 rovná se... No. No. No to to. No. Tak napiš, napiš to. Jakože dvě lomeno. No, a ještě... Ne, ne, nechcel, nechcel, nechcel. Tak já ti dám epsilon třeba... Třeba jen. Jedna třeba dva. No, to by bylo něco hezkýho třeba. Dvojku. Ne, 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 dvojku. Nebo jo, tam, jo, to by šlo. Dvojku, dvojku. No, dvojku, no, tak to bude jedna polovina. Fuck. Ha. Hm. Jo, a třeba reálný, já to možná taky jen. Jednu polovinu, dvojku, pětku. Čím větší, tím budeš píči, že jo. To je fakt, no. Rubl s ním ze dvou, no to je zrovna pěkný. Rubl s ním ze tří. Takže bude menší. Takže, fakt, bude první, který funguje, jo. No, no ale klidně milion ty, ale... No, to bude první, jak funguje. Jasně. Tak jako klidně první. Jak z čísla, no. Jedna polovina, ano. Uděláš celý číslo. Dneska jsme tuto jednu příkladu měli. Ne, to začalo... Na jednu polovinu vynásobím... Ne, dvojkou, jo? Dneska jsme toto měli a přesně tak, jak jsme to měli, to udělat nesmíš. No, můžeš to dělat nepodobně, ale... Libovolný... Dneska vynásobím... Libovolný desetní číslo... Ano. Ti dám a najednou tu desetinu zahodím. Jakože z toho udělám... No. Tuto. No, tak to udělej. Jakože... Udělej to. Tak. Tady to enko znamená kromě nuly, jo? Aha. Takže když ti dám tu dvojku, tak ti vyjde nula. Ano, ano, takže jeden. Musím připočít jedna třeba. Přesně. Jo, no, tak chytrý. No, protože tady vždycky ostře větší než ten čas tady. Aha, aha. A když je to ostře větší než tohle, tak i N je ostře větší než tohle. Což je to ostře větší. Aha. Solt. Hej. A teď víme co? Že limita tohodle je nula. Předemom. A N minus nula jsou hodný k tomu, že? Ano. Menče, že psalo, jsme dokázali. Ano, to znamená, že to domyslím. To znamená, že když to narveš sem. No to je to stejný, jo. No jasně. No to tady bude nula, takže pádem tohle vyjde jedna. Jo, jo. Jasně. Jako to spousta triků, ale to hustý. To bylo vlastně. Ano, jedna, takže... Tak to rozhodně ne, to jsem tam tady, to je pičevina. Protože ti tady chybí zobáček. To není pravda. To je vlastně, ne? N ta odhustňa z N není jedna. Druhá odhustňa z druhou je 1,4 třeba. Limita. To je něco jiného. Takže je tady. Jasně. Jo, to jsou dvě rozuměty. Pravda, pravda. Tak mě určitě odhle. Kdo to mě nenapadlo, kdybych by nenapadlo nikdy tohle. Tady ty jako píčové hny s tím většinou menšíma. No mě by nenapadlo už tohle. A tohle, protože já hledám... Když, proč jsem to dal pryč? Protože já hledám cokoliv menšího, takže i když jdem pryč jakýkoliv z tohohle, tak jasně, vlastně furt tohle myslíš. A strašně často zjišťuju, že fakt necháš první a tenhle ten. Já si nechci říct, že jsem to viděl.
Když tam je... No ale kdyby tam zůstal, tak bych se tam dostal taky, ale asi mnohem... Kdyby tam zůstal, tak nevím, už mi fix. Já hledám ten protikus. To je všem řadu. A já hledám místo zase. Tak jako já píšu hrozně jako děravý písmenka, takže jako... Můžeš pomezi mě. Super. Very helpful. Yes. To je líbej, to je vzdušnej fond. Kdyby měl N, je větší rovno 1 plus N a N plus N, N minus 1 lomeno 2 a N na druhou, no tak jsem mi fakt byl vyjadřovat a N, že jo, že to kvadratnický, no, velším bylo třetím, začal to odmocnit, že jo. Takže mám, že 0 je větší rovno, ještě tam vyšel do většího, N, N minus 1 je půl, a n na druhou plus n a n a absolutní členy jsou nebo je n, no, tak to by asi přes diskriminant teď, jako. Já nemožu hodnout, co mi dá, když si tady překáží tohle, tyhle. Nenapadá mě nic lepšího. Prostě je jednodušší fakt říct, jako, že když toto bude menší, že toto dám. Nenapadá mě nic lepšího než tohle. Hraje to plus n, ty vole. Což je n na druhou minus N. Teď znám sobě ty závorky. Takže to takhle naopak nepomůže mi to v něčem? Asi ne. N minus N na druhou minus 1 plus N. Jo? No. Což je N na druhou minus, tady mám dvě N vevnitř, jo? N plus N. 4n na druhou mít, ty vole. Já mám diskriminant na třetí mocninát, no. Plus. Jo, tak taky. A potom n je, ne, an, an 1, 2. An 1, 2 je minus b, takže to je minus n, plus minus odmocninost tohohle hnusu. Mm-hmm. No, ještě prostě jde číst. N na druhou minus 3n na druhou plus 2n na třetí. To bych chtěl dát ještě kořeny toho diskriminantu, takže vždycká. Dvakrát a, takže jenom n, n minus 1. No. Tak si vyberu jedno. A chci ukázat, že to je menší než něco. Jo, a tady mám menší. Jo. A tohle je menší, že psal. Až teď chci uvodnit si, že to mám větší než 0. No tohle třeba odvodnit a tohle taky. Takže ne. Jako v hlavě nějaká chyba, ale nemyslím si, že by to byla chyba, která by to brutálně zesložitila. To bude asi skoro stejně složitý. Ok, a to uchytím. Jo. No, já to nějak zabalil, jestli můžu. Už? No, že já mám problémy se spaním a pak nespím, když ve tři, tak už nebudu spát vůbec. Tak jsi spát teď? A mi půjde počítat? To by tě vadilo? No, nevadilo, už ty pak spát, že? Jako, že už. Tak mě tě nemůžu počít. Dobře. Co to budeš? Dva. Co? Stolko je. Kolik je dva? Půlnoc. Už to šlo. Ale nevím, co budeme dělat. To můžeme dělat jednou hezkou levitu.